tady dneska vítám. Vím, že tady nemám, potřebuji mít. Rychle kupím. A jsme nestihli přednášku. Zůstali jsme u a to hnedka tady pustím. A na základě toho upravili trošku přednášku s Michalem. Stáhnu poslední verzi. Doufám, že se slyšíme. Tak, my jsme minule skončili. Tady. Tak. Takže mám tady nějaký důvodu. Mám takovou čáru, ale to nevadí. Tak fajn. Díky, Antony. Vždycky uděláš radost, když napíšeš, protože vím, že je to všechno v pohodě a že nám to nefunguje. Já si tady udělám trošku pořádek. Jiný spoustu věcí. Tak. Dobře. Tak jo. My dneska jenom velmi rychle dokončíme přednášku z minula. Já vám ještě řeknu, kde si potom případně dokouknout ještě kus látky, kterou de facto žádným způsobem ji nenajdete ve zkoušce, ale je dobrý se na ní podívat a jenom ji tady teďka rychle prolítne, bude se týkat rozvrhu. A vrhneme se na normalizaci, aby jsme měli přípravu pro seminář, kde budeme tu normalizaci řešit. A příští přednášku, příští týden bude mít odpoledne Michal Valenta, zrovna jsem to s ním tady dneska diskutoval a zrovna mi teďka tady potvrzuje, akorát jsem to tady otevřel, že to má v kalendáři, ale že by to měl stihnout, takže je to úplně v pořádku. Takže tady bude příště. A případně, kdybychom nestihli dneska tu přednášku na normalizaci, tak by Michal dojel i tu druhou polovinu té přednášky na tu normalizaci, tak nějak, aby jsme to zvládli a mohli jsme přes příští týden realizovat předtermín. A pokud někdo bude o ten předtermín mít zájem, tak by bylo super, aby mi napsal třeba na Teamsy, že by chtěl předtermín poslední týden. Jako poslední výukový týden v prosinci, já bych to tam zařadil. Asi jste si všimli, je to potřeba tady dneska probrat, i když bych teda radši řešil tu přednášku, ale musíme to projít. Tak samozřejmě změnily se nám teďka podmínky v předmětu. Pokud si odevřete de facto DBS portál a přihlásíte se, tady teďka vyjdu, tady najdu, odevřu vedle, nejdřív tady najdu, mám tady špatný semestr, B201 máme aktuální, odevřu si teďka testovacího uživatele, přihlásím, kde. Tak. Jo, tak já tady využiju někoho z reálního, kdo psal test, snad mi dá. A já to jméno zakryju, aby to nebylo vidět. Připravím. Tady.
odstraním. Chci, aby ten, že tak jinýho studenta, tohle se mi nepovedlo, to uznávám. Tak, ještě chvíčku. Jej. Lépe připravit. Doufám, že teď už je to anonymní. Paráda. Teď už je to anonymní. Tak. A vy teďka po přihlášení už vidíte, že se projevila změna v tom, že se změnil maximum bodů v testu v semestru na těch 6, což jsem aktuálně de facto avizoval, že tak přesně bude. Samozřejmě máme tady pak ještě třetí kontrolní bod a de facto potom následně zkoušku a všechny tyhle ty prvky už se vám tady v tomhle tom vašem přehledu budou korektně zobrazovat, co se týká, kolik bodů je potřeba na zápočet a jak se vám reálně přepočítává potom ta finální známka. Takže uvidíte už tady v tomhle tom přehledu to projevené změnění hodnocení, že si to nebudete muset nějak přepočítávat ty body, protože my jsme sebrali body semestra, sebrali body testům, konkrétně testu v semestru a zkouškovému testu a naopak body jsme přidali semestrální práci a změnili jsme nějakým způsobem to přidělení. Když se na to budete chtít podívat, tady to můžu zavřít, tak na kurzech vám ještě zveřejním v hodnocení právě tyhle ty změny, pokud jsem to tady nějakým způsobem zveřejnil, jenom vteřinku, mě tady hrozně všej. Potřebuji, abyste tady nekřičeli. Tak, pardon. Nevýhoda, když vám přijde dítě ze školy. Tak. A tady někde na té hlavní stránce jsem vám to teda ještě nedal. A tak to se mi nepovedlo asi ještě nasadit, ale posílal jsem vám soubor na Teamsy. Nějaký čas, kam jsem vám dával informaci o odkaz jsem vám posílal na PDF-ko. Který dám ještě přímo na web. Speciálně na to máme čas do nějakého 11. Ve kterém byly napsané ty podmínky a teďka mi krásně udělal ten soubor. Kam nám zmizel. Bude. Tady. De facto to bude přesně opisovat tyhle ty změny. Jo, to znamená, nebude tam vůbec žádný rozdíl. Změnili jsme teda bodování z 8 na 6, co se týká testu v semestru. Minimum jsme stáhli z 8 na 1, což se vám projevilo, jak jsem psal, většina z vás zvládla bez problémů ten test splnit, takže to je fajn. Někdo ten test nepsal, pokud je někdo z vás, tak mi potom napište do Teamsu a domluvíme se, co s tím budeme dělat, protože to ještě neznamená nutně, že jste neuspěli v předmětu. Potom následně je tam samozřejmě, že kdo nemá ten minimum, tak tomu nabídnu nějaký opravný test v průběhu zkouškovýho. Tady ještě nějaká informace o tom, že se v nějaký datum, který byl můj semestr, dá vzorový test. Samozřejmě vzorový test v semestru jsem vám poskytnul a ještě vám umožním si napsat
demotesty. Jo. Tím, že jsme ubrali na semestrálce, tak jsme vám navýšili, teda ubrali na testu v semestru, tak jsme vám navýšili body ze semestrální práce z 22 na 34. Budeme to dělat tak, že vezmeme to vaše bodové hodnocení, které máte ze semestrální práce, a vynásobíme vám to odpovídajícím koeficientem 1,55. Jo? To znamená, vyřešíme to tímhle tím způsobem, takže vám navýšíme body ze semestrálky, že se nemusíte bát, že byste o něco přišli. Vím, že mám nějakého studenta, kterýmu jsem uznával semestrální práci, a ten samozřejmě z té semestrální práce měl nějaké hodnocení a to hodnocení mu zase vynásobím 1,55, takže se nemusí bát o tom, že by byl nějaký problém. Další věc je, že budeme muset, my máme možnost, že si můžete odevzdávat fyzicky a zároveň, že můžete odevzdávat i virtuálně. Záleží na vás, pokud někdo z vás bude mít zájem odevzdávat fyzicky, já s tím nemám vůbec žádný problém, můžu říct, který den v Praze můžete přijet a můžete fyzicky tu vaši práci obhajovat, odevzdávat. Je to o domluvě, ale každému zároveň musím nabídnout i tu možnost distanční, takže já to udělám tak, že pro všechny z vás nabízím odevzdávat semestrálku distančně a kdo bude chtít, tak s ním to velmi rád, opravdu velmi rád, věřte mi, že rád uvidím zase nějaký tváře, odevzdám prezenčně. Jo. Ten prezenční odevzdání má určité výhody, i pro vás můžete tam zjistit víc věcí, ale jak říkám, obě dvě varianty budou k dispozici. Důvodem je ten, že podle nařízení musíme umožnit všem odevzdávat nejenom, nebo pokud se dá chodit do školy, tak my můžeme de facto požadovat po vás tu prezenční část, tak abyste přišli, ale když řeknete, já přijít nemůžu, nevím, kvůli covidu nebo kvůli nějakým jiným věcem, tak my vám musíme nabídnout distanční formu, takže já jsem se rozhodl, že vám všem nabídnu distanční formu a kdo bude chtít prezenční. Doufám, že to bude vyhovovat. A online odevzdání, tady je nějaký pracovní postup, já tenhle ten dokument jsem vám dal právě do těch Teamsů, máte ho tam někde nahoře v historii, ale zároveň ho umístím ještě na, po úpravě, ho umístím ještě na homescreenu DBSek, abyste to nějakým způsobem tam teda měli, protože teď už vím, že to tak finálně bude, předtím jsem to ještě netušil, jenom jsem to předpokládal, teď už to mám potvrzený oficiálně. Takže budeme odevzdávat na tímhle s tím postupem, který si pak můžete přečíst. No a co se týká zkoušky, tak tady je sice pořád napsaný, že zkouška je v plánu prezenčně, avšak prezenčně zkouška nebude a opět, co se zkoušky týká, tak uděláme zkoušku tou virtuální formou, to znamená, budete si všichni ten test moct napsat, pokud by někdo měl zájem, může si ho napsat i ve škole po předchozí domluvě, to není vůbec žádný problém. A opět ponížíme vám ty body z té zkoušky, z těch celkových bodů na nižší a zveřejním vám tento týden bodovou tabulku, kde se dozvíte, jak jsou posunutý ty body. Bude to odpovídat tomu, co bylo minulý semestr, takže ti z vás, kteří opakují, tak to bude absolutně identický. Není důvod tam dělat změny, protože studenti s tím byli spokojení a proto bych to rád zachoval i pro vás. Jo. Co se týká teda jako toho nařízení, kdybyste o tom chtěli vědět, tak ten stav je takovej, že vás nikdo nemůže nutit dokončit tento semestr prezenční formou a že samozřejmě na těch vedoucích a garantech předmětů zdali vám umožní jak prezenční, tak distanční formu, nebo případně jenom tu distanční. Jo. Takže to je aktuální stav, který je jako oficiálně nařízený. Zatím se smíme scházet v nějakým relativně malým počtu, třeba se to zvedne. Já zatím úplně si neslibuju od toho, že by to všechno dopadlo růžově, takže budu připravený na to, že to budeme dělat všechno tou vzdálenou formou. Mnohem raději bych udělal reálný test a fyzické odevzdávání semestrálky, ale úplně to řešit nepůjde. Dneska po skončení přednášky ty informace budete mít vystaveny na webu, dostanete se na to z úvodní stránky
tohle to upravené hodnocení tam uvidíte. Formát DBS už tohle upravený formát. Portál DBS už tohle upravené hodnocení reflektuje a už ho v sobě má zaintegrovaný. Tak. A teďka zpátky k přednášce, kde jsme minule skončili. My jsme skončili u těch stupňů izolace. Díky tomu, že ta tabulka byla taková, jaká byla, já ji tam možná, tady mám ještě někde starou verzi, to je přednáška, která nás čeká za chvilku, a mám tady někde tu starou verzi té tabulky, bych vám to ukázal, bych vám oživil paměť. To bude sekce tady. Si tady najdu, předtím ta tabulka vypadala takhle a samozřejmě ta tabulka zmátla i mě, jo. Tak, předtím vypadala tímhle způsobem, když se na to tady jakhle podíváme, a já jsem si dovolil ji přepracovat a Michal Valenta byl tak hodnej, že ji do těch přednášek zaintegroval už v té přepracované formě, díky čemuž je jasnější, jak to bylo. Mě tady totiž zmátly ty křížky, které evokovaly to, že je to zakázané, a ty pomlčky to, že je to povolené. A tak jsem vám to jednou řekl opačně, pak jsem se teda opravil. Každopádně nyní jsem si dovolil tu tabulku teda přepracovat, aby byla takhle jasnější. Jo? My jsme si minule podle mě ještě stihli říct, že nejčastěji používají databáze právě tu úroveň izolace 1, kdy jsou zakázané ty dočasné aktualizace a naopak může nastat neopakovatelné čtení nebo fantom. Jo? Taky jsme si řekli, že pokud bychom byli v tom stupni 3, tak už je to poměrně hodně citlivý na váznutí a je to také zároveň extrémně pomalý. Taky pokud se nepletu, jsme si zmínili to, že pokud jsme v tom rovně izolace 0, čili read uncommitted, tak samozřejmě můžeme číst nekomitnutní změny. Jo? Což když se nad tím zamyslíte, tak když jsme dělali v pro seminářích v Oracle ty věci, tak víte, že když jsme na jednom připojení něco nekomitli, tak to ostatní transakce nemohly číst. Prostě se k těm datům nedostali. Což je přesně tady ten úroveň izolace read commity. Čili jenom ty komitlí změny, ty ostatní jednotlivé transakce mohly vidět. Tak. Což je jenom takové přirovnání poměrně hezký k tomu. Tak to by byly teda ty stupně izolace. Tady mám ještě nějakou poznámku, což asi... Jo, to si myslím, že jsem minule taky říkal, že teda Postgre ani Oracle vám neumožní nižší úroveň než 1. Naopak teda MySQL to teda umožňuje v některých svých typech úložiště. Možná byste si mohli říct, že je MySQL kvůli tomu jako hloupá, ale ono, když potom víte, jakým způsobem to využít, tak samozřejmě tato úroveň je samozřejmě nejrychlejší, jo, na to zpracování, takže jak k tomu přistupovat, to je velmi užitečný. Tak, pak je tady ještě část věnovaná uspořádatelnosti rozvrhů. Protože nás poměrně tlačí čas, tak já to opravdu vezmu extrémně z rychlíku a u toho rozvrhu bych vás odkázal na záznam přednášky z minulého roku od Michala Valenty, jestli byste se na ní podívali a na tu uspořádatelnost se koukli, on to tam taky vysvětluje v takovém zrychlenějším režimu. Jo. Každopádně o co jde? Jde o to, že máme nějaký sériový rozvrh, to znamená, že ty transakce se prostě dávají jednotlivě za sebou, jsou prováděny sériovým způsobem. Jo. A pak samozřejmě my chceme a tíhneme k tomu, aby jsme vytvářeli rozvrhy paralelní, to znamená, aby jsme prokládali ty jednotlivé operace z těch jednotlivých transakcí a dosáhli s tím samozřejmě vyšší rychlosti, lepšího zpracování, jo, na těch jádrových procesorech a tak dále, aby to fungovalo lépe. A samozřejmě my bychom chtěli, aby ty paralelní rozvrhy měly stejný efekt a stejný dopad, jako kdyby jsme prováděli rozvrhy sériově. To je
celá ta hlavní myšlenka všeho dalšího, co teďka je v těch následujících slidech. Jo? A my samozřejmě potřebujeme řešit, aby ten rozvrh, který my budeme provádět, ten paralelní, byl korektní. Jo? A korektním myslíme, aby de facto byl ekvivalentní kterýmukoliv z těch sériových rozvrhů. Jo? Čili aby ten efekt toho paralelismu de facto nerozbil ten finální výsledek, když to takhle řeknu jako úplně nadneseně a laicky. Jo? Samozřejmě, když mám nějaký transakční zpracování, který mi zaručuje to, tu vlastnost, jo, tak mi zaručuje uspořádatelnost. Tak, pak tady máme samozřejmě nějakou potřebu zavést nebo definovat tu uspořádatelnost a to je potřeba zavádět právě na operacích read a write, protože samozřejmě čteme a ukládáme nějaké hodnoty a vznikají nám tam samozřejmě nějaký konflikty, které tam můžou, jo. A operace, které de facto nejsou konfliktní, tak nazýváme kompatibilní. Jo. Já bych to teďka fakt jako hodně přeskákal, protože opravdu chci odkázat na tu další přednášku, protože bych se rád dostal k té normalizaci, kterou i tak si myslím, že nestihnu. Každopádně tady vypíchnu pár drobných, opravdu extrémně důležitých věcí. Tady se třeba můžete podívat na, to je zrovna takový důležitý slide, na čtyři rozvrhy. Mám tady první rozvrh S1, který provede nejdřív transakci 4 a pak transakci 5. Z toho vidíte, že je to sériový zpracování. Pak tady mám rozvrh S2, kde máme transakci 5 a transakci 4, čili on to jenom prohodí ten postup zpracování těch jednotlivých transakcí za sebou. A pak tady mám dva rozvrhy S3 a S4. Jo, a tady u té S3 vidíte, že on udělá čtení, nějakou akci, zápis. Jo, potom udělá druhá transakce, udělá čtení, nějakou akci, zápis. Jo, a už na první pohled asi vidíte, že de facto ta S3 odpovídá tomu zpracování, že se nejdřív provádí transakce 4 a pak transakce 5, přestože je prováděná paralelně. Jo, protože tady ta zpracuje Ačko, tady ta až teprve, když dospracovává ta T4 Ačko, tak povolí zpracovávat transakci 5 to Ačko, jo, a obdobně transakce 4 pak následně čte Bčko a zpracovává Bčko, až potom to zpracovává ta transakce 5, což přesně odpovídá de facto tomu sériovému rozvrhu, vidíte to v tom. Jo. Takže de facto tady tenhle ten paralelní rozvrh je de facto spořádaný stejně jako ten sériový. Tak, to bylo důležité. Já to tady rychle... Pak tady máme nějaký precedenční graf. Ten precedenční graf mi umožňuje nějakým způsobem zobrazit tu posloupnost těch věcí v těch jednotlivých transakcích a provázanost. A když tam vzniknou nějaké smyčky, tak to znamená, že je problém a že můžu uváznout. Jo, koukněte se fakt do té přednášky, tam to pěkně uvidíte. A aby jsme my de facto vůbec byli schopni nějakým způsobem řešit tyhle ty transakce, protože my dopředu nejsme schopni definovat ten rozvrh. Jo. My nevíme, co se tam bude nějakým způsobem dopředu řešit. Jo. To bychom museli být jasnovici, aby jsme věděli, jaký tyhle ty rozvrhy by měly být poskládaný, protože oni vznikají, že jo, tak jak se to postupně přichází. Jo, tak aby jsme byli schopni zabezpečit tyto věci, tak máme nějaký uzamykací protokoly, které nám řeší to, aby jsme se k určitým datům za určitých okolností nemohli dostat. A díky tomu my de facto zařídíme to, že ty rozvrhy jsou uspořádatelné. Jo, i přes to, že je dopředu nějakým způsobem neznáme. No a samozřejmě díky tomu, že tam máme nějaké uzamykání, tak se může stát, že jedna transakce uzamkne něco, na co čeká druhá, a ta druhá bude mít uzamčeno něco, na co čeká ta první. Jo? A tím se vám to dostane do deadlocku, kdy obě dvě čekají, a pak jsou na té databázové straně nějaké mechanismy, které řeší to, abyste se z toho deadlocku mohli dostat.
znamená řeší se to buď to tak, že se jedna z těch transakcí třeba jako rollbackne, tím se po nějakým timeoutu, tím se uvolní ty prostředky, jo, když čeká díl než nějaký čas, tak se to prostě vzdá, jo, rollbackne se, jsou uvolnějí prostředky, po případě jsou ještě nějaký jiný postupy, jak se z toho nějakým způsobem dá dostat. A k tomu všemu jsou de facto, to všechno je vysvětlené tady na těch jednotlivých slidech trošičku detailněji. A pro mě to nejpodstatnější, co byste měli vědět, je to, že samozřejmě ty transakce, které tam přichází, je potřeba nějak prokládat mezi sebou. A je potřeba nějakým způsobem zajistit nejenom sériový zpracování, který je poměrně jasný, ale je potřeba zajistit i paralelní. A právě abyste mohli zajistěvat paralelní, tak potřebujete řešit ty transakce v rámci nějakého rozvrhu a potřebujete dosáhnout toho efektu, jako kdyby byly pro realizovaný klasicky sériově, i když je provádíte paralelně. Tak, mám tady nějaký důležitý pojmy, věci, co byste si měli z této přednášky zapamatovat a pak už se vrhnu na tu normalizaci, na kterou mám necelou hodinku. Měli byste vědět, co to teda ta transakce je. Když se vás někdo zeptá, co je transakce, kdy transakce začíná a kdy končí, abyste na tyhle, ty otázky znali odpovědi. My jsme si to minule řekli, jo, že ta transakce se dá považovat nějaký ucelený celek práce, který je dále nedělitelný, to znamená, musí být provedený celý nebo vůbec. Řekli jsme si ty jednotlivý pravidla, řekli jsme si jednotlivý vlastnosti ECIT, řekli jsme si, jak byste si je měli nějakým způsobem zapamatovat. Ukázali jsme si nějaký stavový diagram té transakce, který je poměrně důležitý, je potřeba si uvědomit, že tam není jenom nějaký status aktiv a status, že to máte buď to celý zrušený, anebo že to máte celý komitnutý, ale že je tam i nějaký partition committed a tak dál. A je potřeba ten stavový diagram si nějakým způsobem zapamatovat, protože a vědět, jakým přechodům tam může docházet. Hodně často se to hodí zkoušky na nějakým způsobem na vyjasnění a bývá to tam to často i u státnic, abyste jako prostě definovali transakce a ukázali její nějaký stavový diagram, po případě určili její vlastnosti. Řekli jsme si taky ten žurnál, že, jo, že slouží po obnově při nějakým tom pádu, jakým způsobem, řekli jsme si, že jsou tam nějaký změnový vektory a tak podobně. Dneska jsme si rychle zopakovali ty úrovně izolace a jenom tak jako hodně rychle jsme si řekli o tom umozamykacím protokolu, jenom fakt jako z rychlíku, na to se prosím vás fakt koukněte. Kdyby to nebylo jasný, tak to ještě zařadím do nějaký přednášky, která by byla bokem, ale já jsem se koukal dneska odpoledne, jestli to tam Michal vysvětluje a vysvětluje to tam a vysvětluje to tam poměrně rozumně, tak aby vám to stačilo a myslím si, že když tomu nebudou otázky, tak můžeme jít touhle cestou, aby jsme stihli tu normalizaci, která je ve zkoušce a všude jinde a je i u státnic a bylo by na ty uzamykací protokoly se tam v rámci DBS a těch základních věcí neptá, takže maximálně jenom co to je. Takže jsem zvolil tuhle cestu. Samozřejmě, jak budete mít nějaký navazující předměty, tak ty se tím dohloubky zabývají a probírají to, takže pokud si zapíšete nějaký navazující předmět, tak se to tam bude probírat detailně. Tak, to jsou nějaké ještě shrnující poznámky k těmhle těm všechným věcem, co jsme si říkali. A já už bych teďka šel na tu normalizaci, protože mě trápí to, že to nestíhám. Já si otevřu normalizaci. 1,5 hodiny je pro mě na ty přednášky hrozně málo a Michala obdivuju, jak to dokáže stihnout časový dotaci takhle rychle. Tak. Normalizace a normální formy. Tak. Super. Vypadá to jako hrozně veliká teorie, který se... Já jenom koukám, že vidím ve videu, zeptám se, vy máte problém s obrazem ode mě, nebo ne? Já vidím tady s živým přenosem na YouTube, že mám fialové proužky, zelené proužky... A takovýhle problémy na tom videu. Máte to tak taky?
Nebo máte normálně slide, klasicky bílej, v pohodě a tuhle chybu vidím jenom já. Vás bez problém. Jo. Já ji tady teda vidím taky, ale jestli vám nebude vadit, tak bych to takhle, já mám asi něco s nějakým, po nějakým updateu s grafickým ovladačem, to se omlouvám. Kdyby byl nějaký problém, tak mi prosím napište, ať se chvíli zhorším. Já doufám, že to bude v pohodě. Hlavně mi prosím vás, když tak zavčas zaražte, že nějaký problém, já bych provedl nějakým způsobem restart, který by snad toho grafického adaptéru, který by snad mohl případně zabrat. Ale musel bych ukončit stream a to se mi úplně nechce, takže jenom by, kdyby to bylo vážný, tak mi prosím dejte vědět. Jako kdyby tam byly nějaký fialový, zelený, modrý pruhy, který já tady vidím na druhý obrazovce. Tak, dobře, k těm normalizacím. My jsme si nějakým způsobem už ukazovali, jak realizovat návrh relačního schématu. No. Ukazovali jsme si de facto ten druhý přístup, který je zde zvýrazněný, a to je, že máme nějaký konceptuální model a ten konceptuální schéma, možná říci lépe, a tohle to konceptuální schéma jsme si pomocí jistých pravidel ztransformovali na schéma relační. No. Tím pádem jsme nějakým způsobem byli schopni vytvořit to relační schéma. Každopádně, když my použijeme tu transformaci z konceptuální schématu, to, kterou jsme si dělali společně, tak v žádném případě nemáme zaručeno, že to výsledný schéma bude normalizovaný. Co to znamená normalizovaný schéma? No tak tomu se dostaneme dál, bude s tím mít něco společného, nějaký normální formy, o kterých jste možná už zaslechli, minimálně jsme se o nich měli. Dneska se hlavně zaměříme na třetí normální formu a Boyce-Codovu normální formu, jo, ale vůbec je potřeba pochopit v rámci této přednášky, co to znamená, že schéma je normalizovaný. A pak máme de facto druhý přístup, který je takovej hodně teoretický. Každopádně, když do toho proniknete, což i mě trvalo hrozně dlouhou dobu, než jsem do toho proniknul, abych se přiznal, de facto mě přinutilo až to, že jsem to začal proseminářovat a potřeboval jsem ukázat ty věci, tak jsem do toho musel trošičku proniknout víc, je ta normalizační teorie, čili že navrhujete pomocí těch funkčních závislostí. Co to je funkční závislost, to se nebojte, to si de facto za chviličku ukážem. Jo. Takže to všechno ještě zjistíte, ale vypadá to hrozně teoreticky, ale ve skutečnosti je to založeno na úplně základních a jednoduchých logických úvahách. Jo. Tam nic, co by bylo nějakým způsobem složitý. A nejzajímavější na tom je, že ti z vás, co databáze třeba dělají, tak tyhle ty věci dělají zcela automaticky, aniž by si je uvědomovali, protože se snaží samozřejmě vyhnout nějakým aktualizačním anomálím. Se za chviličku. A co jsou teda ty aktualizační anomálie, když už jsem to nakouknu? Jo. Tak představme si, že máme nějakou relaci. Jo, znáte, neměl by být problém. Tady zrovna mám nějakou relaci program. Je to program v tom našem kině. A tam máme název toho kina a jméno filmu jako klíč. Což samozřejmě všichni víme, že by nebyl vhodná forma. Vhodná forma, že jo, protože by v tom daném kině nemohli mít na programu to jeden film vícekrát, ale na druhou stranu pro nás to teďka stačí, protože máme jenom informaci o tom, že to kino někdy zařadilo na program tenhle ten film. Dále máme ještě atribut adresa, který očividně na první pohled nějakým způsobem bude souviset s tím názvem toho kina. A dále máme informaci nějaký datum a ten datum bude mít nejspíš nějaký vztah k tomu, kdy je ten daný film v tom kině, v tom programu. Tak, samozřejmě my už jsme si o panu Kotovi povídali už dříve, každopádně jaký aktualizační anomálie tady v tomhle tom relačním schématu můžeme vidět. No. Tak, samozřejmě já jsem doufal, že tady bude nějaká ukázka nad datama, ona tady není, nevadí.
Každopádně, když si představíte tohleto schéma, vyplněný nějaký data, tak jestliže vy změníte adresu kina, je potřeba ji změnit víckrát. Proč je potřeba ji změnit víckrát? No, protože já tady budu mít tolikrát název kina, kolikrát tady mám jednotlivý filmy, které se na tom kině hrají, no a samozřejmě tolikrát tady budu mít i tu adresu. No. Takže když budu chtít měnit adresu pro to daný kino, tak protože jsem si tu relaci, že jo, můžete si to představit jako tabulku, jo. Takže pokud jsem si tu relaci navrhnul tímhle způsobem a budu mít takhle, tak tam to kino budu mít 20krát a 20krát tam budu mít tu adresu třeba horní 25. No a samozřejmě, když ji budu chtít měnit, tak ji budu muset měnit na všech těch x místech podle toho, kolik má filmu na programu. Kdyby to byla historie filmů z programu, vemte si, kolik by jich tam bylo. Tam by jich furt přibývali a během pár let by jich tam byly tisíce, kdyby to bylo nějaký velký multikino nebo něco podobného, nebo velký spolek kin, tak bych tam bylo ještě víc. A vy byste kvůli jedné změně, kterou byste potřebovali udělat na jednom řádku, potřebovali dělat změnu na strašně velkým spoustu řádků. Jo? A netvrdím, že by to jako nutně nešlo, by to samozřejmě měnit šlo, ale taky si vemte, že bychom potřebovali načítat spoustu bloků pro jednotlivé změny a neměnili bychom jeden řádek, ale měli bychom jich spousta, tím pádem spousta změnových vektorů. A všechny tyhle ty věci by byly opravdu hodně komplikované na provedení. Takže jako to odůvodnění i praktický, nejenom teoretický. Další věc, co je jako další aktualizační anomálie, která je tady problematická, je, že v momentě, kdy se rozhodneme, že nechceme z nějakého důvodu evidovat nějaký film, čili kino nic nehraje, tak v tu chvíli se nám to dané kino vytratí z té databáze. Protože v tu chvíli samozřejmě ztratíme tu adresu toho kina, protože ty tam nemáme. Že? Nemáme tam to kino, nemáme tam tu adresu. Přičemž naopak my bychom přece chtěli, aby i když smažu program, jsem pořád přece ty kina k dispozici měl, abych mohl vypsat program novej. Takže to je další samozřejmě aktualizační anomálie a problém, který tady v tomhle tom schématu byste měli vidět. A měli byste si říct, aha, safra, tohle bych měl řešit. Když jste něco takového měli aktuálně ve vašich schématech, v konceptuálních modelech, tak spoustu z vás jsem na to upozorňoval, že tam máte nějaký takovýhle problém. A to ne z důvodu, že bych uměl ty věci, které jsou v této tý přednášce, ale z důvodu, že už to z praxe vím, že tam tyhle ty anomálie jsou a že s nima pak bude problém. Další problém, který tady je chceme-li přidat nový kino s adresou, tak to samozřejmě zase nejde, pokud se nehraje nějaký film. Když někdo postaví kino a řekne, hele, já bych chtěl, aby si do databáze přidal moje kino, protože prostě za týden budu mít program a tak, tak vy mu řeknete, ale ne, já tvoje kino nemůžu evidovat prostě, protože ještě nic nehraješ. Zdá se to jako nepodstatný, ale pro to reální použití je to opravdu potřeba a souvisí to pak s tím, co budeme řešit dál. Jak tohle se dá řešit? Tak normálně byste to řešili asi tak, že byste se na to schéma podívali a řekli byste si, no teď to je jasný, já udělám entitu nebo relaci kino, kde budu mít jeho název a budu mít jeho adresu. Jo, kdybyste šli ještě dál, tak pak řeknete, že místo názvu dáte, místo klíče název dáte prostě nějaký identifikátor a tak dál, ale už bychom se dostali zbytečně daleko, to nepotřebuje také komplikovat. No a pak budu mít samozřejmě program, kde mi stačí mít ten název toho kina, pak jméno toho filmu a datum, kdy je to hrané. No a v tu chvíli se zbavím těchto z těch aktualizačních anomálií, které mě tady trápily. Tomu říkáme dekompozice, už jsme určitě spolu dekomponovali vztah M ku N, takže tušíte, jako k čemu, o co se jedná. De facto se jedná o nějaký rozpad týhle z té jedné relace, v tom konkrétním případu na relace 2. Samozřejmě, když by to bylo složitější schéma s více atributy, bylo by tam víc aktualizačních anomálií, tak ten rozpad nemusí být nutně jenom na dvě relace, ale může se to dále rozpadat, což právě přesně se bude řešit potom následně na konci téhle prezentace, kde se řeší dekompozice. Samozřejmě u té dekompozice může nastat i problém. Jo? Ne vždycky ta dekompozice je ideální, ne vždycky je bezztrátová.
Samozřejmě jsou tam nějaký problémy, ale co je cílem té správné dekompozice je, že ty data, které nám tady samozřejmě nově jsou uložené, tak jsou to všechny data, které byly uloženy i zde. To znamená, jsme schopni tady do té nový zdekomponovaný do těchto nových dvou dekomponovaných relací dát ty data té původní relace. Samozřejmě musí tam platit nadále všechny pravidla, které platily předtím, a jenom se tím zbavujeme těch aktualizačních anomálí. Jo, což tady přesně vidíte, eviduju si tady normálně klasický kina a následně si tady eviduju ten daný program. Je to přesně co teďka už de facto pomalu intuitivně řešíte i vy sami, když kreslíte ty jednotlivý, už když realizujete ten jednotlivý konceptuální model, tak už prostě víte, že je nevhodný mít to všechno v jedné velké entitě a raději si to prostě rozdělíte na ty entity, které obsahují pouze ty údaje, které mají na sebe tu přímou vazbu, tak aby se vám tam nedoplikovaly věci a tak podobně. Zároveň taky víte, že byste tam neměli mít atribut, který není atomický, jo, to už všichni víte, to znamená, nikdo z vás by tam asi nedal atribut, který by pomenoval adresa, nebo atribut, který by pomenoval osoba, nebo něco podobného, protože ví, že by to byla další relace. A věřte tomu, že tento požadavek je požadavek na první normální formu, který tady v té přednášce de facto takhle úplně napsaný není, ale považuji za důležitý vám to říct, protože kdyby se vás někdo zeptal, a hele, co musí splňovat první normální forma, tak vy můžete s klidu říct, hele, první normální forma, no to, že atributy jsou atomický. Tak tohle jsme si už říkali. Fajn. Funkční závislosti. Nějakým způsobem neformálně, co to je, jak si to máte představit, co vás to teda teďka čeká za další de facto, za ve zbytku, čeho se bude týkat de facto zbytek celý týhle z té přednášky. Tak. Neformálně se jedná o to, že hodnoty některých atributů funkčně závisí na hodnoty jiných atributů. Tady je nějaký příklad uvedený, já vám pak ještě řeknu jiný. Ke každému kinu existuje na nejvýš jedna adresa. Což de facto znamená, že pokud já vím, jaká je hodnota v tom název kina, tak jsem absolutně schopný určit bezpečně právě jednu hodnotu té adresy, která k tomu patří. No. Za předpokladu teda, že opravdu nám ten název kina definuje adresu. Ale jelikož jsem tady napsal, že ke každému kinu existuje na nejvýš jedna adresa, tak jsem toto potvrdil. Samozřejmě pozor, tady se bavíme o těch pravidlech, které jsou v tuhle chvíli na to schéma, co jsem vám ukazoval. Samozřejmě někdo z vás by mohl říct, hele, název kina, to podle mě není dobrý, protože to samo o sobě logicky nesplňuje, že k názvu kina je jediná adresa, že jo? Co třeba takový Kinomír, jo? Kinomír historicky bylo v každém druhém městě. Ale to my neřešíme v tuhle chvíli, jak to funguje prakticky, my řešíme, jak to funguje teoreticky v tady tomhle tom našem případě. Po případě mám tady další příklad. Pro každou dvojici kinofil existuje na nejvýš jedno datum, kdy dané kino má daný film na programu. Když se tady podíváte, tak to přesně odpovídá. Jo. Že ke každý dvojici kinofilm, což je název kina a jméno filmu, existuje právě jedno datum. No, vyplývá to už z toho, že název kina a jméno filmu je klíčem. Jo, a když je klíčem, tak tam smí být jenom jednou. Takže když je znám ten klíč, tak bezpečně vím hodnotu datumu. Opačně to nefunguje. Jo? Když vím datum, tak nejsem schopný určit název kina a jméno filmu. To tak nefunguje, protože můžou víc dvojic mít stejný datum. Další příklad si třeba můžete říct, že rodné číslo nám absolutně jasně, přesně definuje jméno toho, komu patří. Jo? To je úplně to samé. Když dáte rodné číslo, tak už podle toho samozřejmě zjistíte všechno. Všechny ty potřebné údaje o tom člověku. Jak to teda budeme zapisovat? No, tak budeme to zapisovat tak, že název kina nám funkčně definuje nějakou adresu. Popřípadě to budeme zkráceně číst, že název kina definuje adresu.
Kdyby jste opravdu dostali tu otázku, co to teda znamená, tak vy klidně můžete říct, pokud znám hodnotu názvu kina, tak vám bezpečně řeknu tu právě jednu hodnotu adresy, která tomuhle názvu kina patří. Jo? Obdobně, kdy mám tady dvojici název kina i jméno filmu, mi definuje datum toho představení. Kdybyste se někdo náhodou ztratili, tak dejte hnedka vědět, protože já jsem zastáncem toho, že je lepší vysvětlit pořádně základ, než toho vysvětlit velký kvantum a naopak nerozumět ani tomu, na čem se staví. Tak, jak to budeme číst, jsem říkal, že název kina funkčně určuje nebo popřípadě funkčně definuje atribut adresa. Popřípadě to můžeme číst, že adresa funkčně závisí na atributu název kina. Popřípadě máme ještě jinou možnost, a to, že atribut třeba datum je funkčně závislý na dvojici atributů název kina a jméno filmu. Popřípadě tady mám ještě variantu dvojice atributů název kina a jméno filmu funkčně určuje atribut datum. Protože vy, abyste třeba někdy určili právě tu jednu hodnotu, tak potřebujete třeba dvojici, někdy i trojici. Jo? Abyste nemysleli, že vždycky všechny funkční závislosti jsou zapisované jenom, že jeden atribut definuje nějaký jiný jeden atribut. Ono to samozřejmě vyplývá i z toho, co jsme si tady ukázali před chviličkou, a to je z takového zápisu, kde jasně vidíte, že dvojice název kina a jméno filmu mi určuje adresu a název, nebo definuje adresu a název kina a jméno filmu mi definuje datum, no, protože je to klíč. Tak. Doufám, že v tom je, že je to v pohodě. A nějaká spojitost mezi funkční závislostí a integritním omezením. Funkční závislost je de facto integritní omezení. Že funkční závislost nám říká, která hodnota nebo který atribut de facto mi definuje jaký jiný atribut. No. Což je, de facto mi určuje, jaký data tam mohou a nemohou být vložený. No. Tak. A samozřejmě historicky to asi víte, že jo, protože jsme to probírali nedávno v přednášce, že integritní omezení jsou nějaký tvrzení, které určuje, jaká data v té databázi můžou být a nemůžou být. To jsme si říkali a taky, jestli si opravdu pamatujete takovou tu přednášku, kde bylo spousta těch definic a věcí týkající se relační algebry a relací, jsme si říkali, že tam nějaká relace A s integritními omezeními I mi dohromady, nebo jednotlivý relace s integritními omezeními mi samozřejmě tvoří schéma té relační databáze tam někde v těch slidech, který jsme spolu procházeli. A ty funkční závislosti mi uvádí teda do souvislosti ty prvky z domén příslušných atributů, což je funkce f, a značíme ji takhle. Tak. Tady je možná nějakým způsobem důležitý jenom chápat, co jsou ty jednotlivý slova. Měli byste vědět, co jsou to domény. Domény jsou de facto v úvozovkách ten datový typ atributů. Jo? Říkám úmyslně v úvozovkách, protože jsme si říkali, že ten příklad, že třeba doména atributu jméno jsou všechny jména, které teoreticky jsme schopni do toho atributu zapsat. Jo. Tak, pojďme se podívat nějak blíž na tu kvalitu schématu. Mějme tady nějaký příklad, který nás, prosím vás, dneska bude provázet celou přednáškou, takže je poměrně vhodné si jej zapamatovat. Představme si, že máme nějaký rozvrh a v tom rozvrhu máme atribut přednáška, atribut učitel, atribut místnost, hodina, student a známka. Tohle by vám mohlo být nějakým způsobem povědomí, že jo? Protože se nás to všem týká. A v dalších použití budeme používat jenom ty první písmenka, jo? P, U, M, H, S, Z. Abyste si to pod tím nějakým způsobem byli schopni představit, já to budu se snažit říkat v těch celých
názvech, abych vás nemátl, jo. Každopádně máme tady samozřejmě nad touhle schématem nějaké integritní omezení, například, že každá přednáška je přednášena na nejvýše jedním učitelem, což je poměrně důležitá věc. Třeba tohle nutně nemusí platit, jo, na FITu, tam vám může přednášet jednu přednášku i teoreticky více vyučujících, jo, ale v našem schématu, který tady máme, nám platí tohle integritního omezení. Jo. Každopádně z pohledu databázového schématu to teda znamená, že k té jedné hodnotě z domény přednáška, představte si třeba PA1, jo, a přednáška by byla, jasně, klidně může být PA1, se přiřadí nejvyšší jedna hodnota z domény učitel, jo, třeba Láďa Wagner. Jo, takže když znáte přednášku, tak se vám tam smí k ní přiřadit maximálně jedna hodnota toho učitele. Čili de facto to znamená, že předmět, když znám předmět, tak určitě budu znát učitele. Neplatí to opačně, jo? Protože Vláďa si může učit jakýkoliv jiný předmět a vůbec ničemu to nevadí. Jo? A my to budeme v dalším následujícím výrazu teda zkracovat na tento zápis, čili P mi funkčně definuje U, po případě definuje U, aby jsme to řekli zkráceně. V případě předmět mi definuje učitele. Jo? Doufám, že zatím v pohodě, že jsem vás zatím nerozhodil, nezmátl, případně mi klidně můžete napsat, jak se zatím cítíte fresh, jestli dobrý, anebo už jste se ztratili, ale zatím si myslím, že je to poměrně jasný. Když se zeptáte, kdo učí PAčka, tak odpovíte, teda kdo přednáší PAčka, tak řeknete, přednáší PAčka pouze Láďa Wagner. No. Tak. Kdybyste se zeptali, co učí Láďa, tak řeknete, tyjo, ten toho učí, a hnedka víte, že opačně se to zapsat nedá. Super, Matěj. Fajn. Já se přiznám, že když jsem byl studentem, tak jsem tohle nepochopil. Jo? Prostě jsem z nějakého důvodu to nepobral a pak jsem to musel složitě chápat, když jsem začal učit DPSK. Tak. Pojďme se podívat dál. Nech teda v tom schématu rozvrh jsou zakodované aktualizační anomálie. To znamená, máme tam nějaký aktualizační anomálie a chceme nahradit to daný schéma nějakou dekompozicí za množinou jiných schémat, tak aby mělo ten výsledek nějaký rozumný vlastnosti. Jo. Samozřejmě ještě netušíme úplně, co to znamená rozumný vlastnosti. Jo. Každopádně, když bychom měli teda tohle naše schéma, kde máme to předmět, učitel, místnost, hodina, student, známka, jo, stručněji takhle, ani to nebudu číst, protože bych se přeřekl, tak samozřejmě můžu nahradit poměrně velkým množstvím různých jiných schémat, které budou obsahovat více relací. Ne tuhle tu jednu, jo, ale relaci předmět, učitel, hodina místnost předmět, hodina učitel místnost, předmět student známka, hodina student místnost. No. Samozřejmě z těch variant, který přichází v úvahu, je poměrně hodně a mohli bychom se bavit o tom, který z těch možností je nejlepší. Vy byste mohli říct, tyjo, písmenka je to strašně složitý, komplikovaný, já si prostě udělám klasický konceptuální model toho, abych jsem vyřešil předměty učitele místnosti, hodiny, studenty, zkoušky, jo, dám to nějakým způsobem dohromady a budu řešit, jak to bude fungovat. Ano, to byla ta metoda 2, ale my si dneska budeme říkat tu první metodu. To je, jak být schopnej tyhle věci určit už na základě toho, že si učíme jednotlivý funkční závislosti. Na základě toho budeme schopni o tom schématu říct, jestli je to schéma dobrý nebo špatný. No, je, zase to má nějaký negativa, protože ten reálný dopad je zase trošičku jiný než ten teoretický, jo, protože něco, co si tady teoreticky řekneme, že je skvělý, tak nemusí nutně být skvělý i prakticky. Jo. Ale tomu zase až o chvíli dál. Řekněme, že máme tady ten náš příklad vyplněnej daty. Jo, předmět, učitel, místnost, hodina, student a známka. No a samozřejmě my se tady můžeme ptát, co platí.
Jo. Platí, že učitel definuje hodinu a místnost. Jo, vy se podíváte, řeknete, hele, Kryl mi definuje místnost 7 a pondělí 9. Dobře, to sedí. Zase Kryl mi definuje místnost 7 a hodinu pondělí 9, to sedí. Král 4 pondělí 7, král 4 pondělí 7, král 4 pondělí 7 a král 4 pondělí 7. A teďka mi tady ulítl ten údaj, kdy to neplatí. Jo, tady mi to neplatí, jasně, jasně. Jo, tady vidíte ten případ, kdy, když znám učitele, tak už na těch datech vidím, že v jednom případě mi učitel definuje místnost 7 a hodinu 9 a v druhém případě podle učitele určuju jinou místnost a jinou hodinu. Díky tomu teda, že podle této hodnoty nejsem jednoznačně schopný určit tuto dvojici, což nejsem, protože jsou tam různé možnosti, tak i hned můžu říct, jasně, tak tahle funkční závislost, že učitel definuje hodinu a místnost, není. Ono to samozřejmě vychází z toho, že mi učitel hodinu a místnost nedefinuje, protože jich může mít víc, že jo, v závislosti na tom, co zrovna učí, že jo. Jo. Tak dobře, tak tohle jsme zjistili, že neplatí, můžeme to značit tímto způsobem, tady tou přeškrtnutou šipkou té závislosti, jo. Ale co naopak zřejmě platí, jo. Tak očividně zřejmě platí, že když znám předmět, tak znám učitele. Což tady vidíte na těch datech, že nám odpovídá, protože programování učí Kryl a nikdo jiný, jo. Systémy učí Král a nikdo jiný. Takže to tady na těch datech očividně platí. Hodina místnost určuje předmět. Tak ano, pokud vím hodinu a vím místnost, tak pokud nemůžu v jeden čas v jedné místnosti učit víc předmětů najednou, což tak nefunguje ani na FITu, pokud se teda nepletu, když tak mě klidně spravte, jo, tak to samozřejmě platí. Jo. Můžeme jít dál, třeba hodina učitel, jestli definuje místnost. Jo. Hodina učitel, jestli definuje místnost. A zase, pokud je nějaký učitel v nějakou hodinu, tak my jednoznačně tu místnost známe, protože pokud bychom ji neznali, by to znamenalo, že daný učitel v danou hodinu může mít ve více místnostech. Jo. A teda upřímně, rozhodně to pro toho vyučícího nemůže být příjemný. Být ve více místech najednou, v jednu chvíli. To si by úplně nebylo fajn. Jo. Po případě tady máme hodina student, že nám definuje místnost. Jo. Tady u nás hodina student nám definuje místnost, by opět odpovídalo. Jo, to by zase sedělo. Samozřejmě v praxi byste mohli namítnout, že student může být zapsaný na dvě různé hodiny, kdyby jsme šli do praxe, jo, na dvě různé hodiny ve stejnou dobu. Jo, ale zase byste řekli, no jo, ale počkat, tady řešíme hodina student mi definuje místnost, takže když znám hodinu a znám studenta, tak vím, kde je. A ono to tak nějak je. Tak. No, pak tady mám, co třeba předmět student definuje známku. Tak pojďme se podívat. Předmět student definuje známku. Jo, dobře, tak programování Novák 2, to sedí. Programování Novák 2, to nám sedí, programování Volák 3, to sedí, programování Volák 3, to sedí, jo. Systémy Zika 1, dobrý, sedí, tak. Tak a tady je otázka, když platí hodina místnost definuje předmět, tak jestli platí i předmět definuje hodina místnost. Nemusí. My když ověříme, že hodina místnost definuje předmět, tak víme toto a to, že to jde i z druhé strany, to už je de facto věc jiná a pak si ještě dá bavit nějaký ekvivalenci, což budeme mít na dalším slajdu někde o trošičku dál, Matěj, takže tam se na to podíváme, ale ty když víš třeba, že předmět definuje učitel, tak nemůžeš říct, že učitel definuje předmět. Jo? To tak nejde, že jo? Samozřejmě může se to stát,
jo, teoreticky. Ale tady zrovna třeba zrovna v tomhle případě, kdy hodina místnost definuje předmět, to zrovna odpovídá. Hodina místnost definuje předmět, ano, to sedí. A předmět definuje hodinu místnost, to nesedí. Já když mám předmět, když se podíváš na programování, tak programování mi říká, že bude mít hodinu místnost S, místnost 7 a hodinu pondělí od 9. A tady vidíš, že stejný programování mi určuje jinou místnost a jinou hodinu. Tím pádem programování mi jednoznačně neurčuje tu dvojici hodina místnost. Tím pádem P definuje HM neplatí. Vidíš to v tom? Na chvilku počkám, než mi odpoví. Super. Bomba. A to je přesně ono, jo? Tak, aby jsme mohli zavést nějaký formální definice, které jsou prostě potřeba k tomu, aby se tato látka byla i formálně korektní, tak potřebujeme ještě nějakým způsobem učit, co je to x hodnota. My jsme si už předtím vysvětlili, co je to nějaká ta entice, jo? Už jsme si předtím vysvětlili tu relaci a vysvětlovali jsme si ji taky na kartéským součinu. Každopádně, když byste vzali zase tu x hodnotu, tak x hodnota je libovolný prvek z kartéského součinu všech domén těch jednotlivých atributů, kterých se to týká. Jo? To znamená, ty jednotlivé domény jsou všechny možné data, které tam můžou být uložené. A když bych vzal všechny možné, tady to si představte třeba jako jméno, příjmení a věk, jo. A když bych vzal všechny možné jména, které můžou existovat, to je doména jméno, všechny možné příjmení, které můžou existovat, to je doména příjmení a všechny možné věky, které můžou existovat, to je doména věk, tak x hodnota je nějaká entice libovolná, která je v kartéském součinu všech těchto věcí. Jo. De facto x hodnotou považujeme nějakou entici, která se tam reálně dá vložit. Nic víc v tom nehledejte, vypadá to hrozně honosně a hrozně složitě. My jsme si to vysvětovali v té přednášce už dříve věc o relační algebře. Když tak si ji přečtěte, puste zpátky, tam jsem to vysvětoval poměrně náruživě a pak všichni napsali, že to chápou a já jsem z toho byl nadšený, takže tam by to mělo být. To je de facto úplně to samé. No a tady už máme teda nějaké vysvětlení té funkční závislosti, že mějme tedy množinu atributů B, které jsou pod množinou A, a C, které jsou taky pod množinou A, tak říkáme, že C závisí funkčně na B, nebo B funkčně určuje C, jestliže ke každé B hodnotě existuje na nejvýš jedna C hodnota. Jo? Teď to vypadá možná šíleně složitě, ale dostáváme se přes tuto definici na opravdu ten jednoduchý základ, který už jste všichni pochopili, že jestliže znám hodnotu B, tak jsem schopný jednoznačně určit tu jednu a na nejvýš jednu hodnotu toho Cčka, jestliže B funkčně definuje C. To je celý. Je to furt to, co jsme si řekli o 2-3 slidy dozadu, jenom je to vysvětleno poměrně. Ona není složitá, ta poučka, jo? Ale je to takové komplikovanější. Jo? A tu x hodnotu jsme si definovali jenom proto, aby jsme měli vydefinováno, co to je nějaká ta x hodnota, co to je ta hodnota obecně, nějaká. Tak proto jsme si určili. Jo? Vy všichni víte, že je to třeba hodnota Franta u jména. Jo? Čili, že Franta mi definuje, kolik vypije piv. Jo? Maximálně. Například. Jo? A tohle číslo je jedno jediný, jo? Teoreticky se může měnit, to jako nevadí, ale je jedno jediný. Jo? A pokud se změní, tak neexistuje to, který tam bylo předtím. Jo? Vždycky bude jenom jedno jediný. Tak. Respektive tady mám si teda B funkčně nedefinuje C, to jsme si taky už ukázali na tom předchozím slajdu výš. No a když už máme tady takovýhle pěkný věci, jakože něco je funkčně závislé na něčem a tak podobně, tak samozřejmě jsem schopnej si s tím nějakým způsobem formálně, teoreticky hrát. Jo? No a jestliže mám, že předmět student,
tak co mi předmět student definuje? Jo? Jestliže mám dvojici předmět student, znám předmět a znám studenta, tak tahle dvojice mi přece jednoznačně určuje studenta. Na tom se asi shodneme, že jo? To je jako kdybych napsal, že S definuje S. To je taky jednoznačný, že jo? Student definuje studenta, to nikdo nemůže žádným způsobem rozporovat. Jestliže znám jméno studenta, tak známe to jedno jediné jméno toho studenta, to je v pohodě. No a jestliže mám dvojici, předmět student, tak pořád znám toho studenta. Takže na tomhle s tom, že to platí, se asi tady můžeme bez problémů shodnout a můžeme říct, hele, to jsme vypozorovali, to opravdu platí. No? To by bylo dobrý. No? No a my můžeme říct, dobře, no tak jestliže mi platí, že předmět student definuje studenta, a zároveň mi platí, což jsme vypozorovali z těch dat předtím a z těch věcí, co tam byly předtím, že předmět student nám definuje známku, což hned teďka by se někdo ozval a řekl, hele, v těch datech, co jsi tady měl, možná ano, ale v praxi ne, že jo? Co když si to zapíše ještě jednou? Jo? A já řeknu, hele, to já neřeším, já tady řeším jeden semestr a tam mi to platí. Jo? Čili předmět student definuje studenta a předmět student mi může definovat teda i známku, což už musím vědět z těch dat, což je předtím, protože tady ten řádek, to nemusím vědět nic a vím, že to tak je. Tady to už musím vědět, jak to tam funguje reálně. Tak z toho de facto já můžu říct, že kombinace předmět student mi jasně definuje kombinaci student známka. Na tom se asi taky shodneme. Jo? Tak a celý tohle to jsme jenom vypozorovali tím, že jsme si s tím hráli. Jo? A samozřejmě takhle bychom mohli pozorovat spousty věcí a zjistili bychom, že se podle toho dá nějakým způsobem určit určitý pravidla, který nám říká, jak to teda de facto funguje. No a samozřejmě, jelikož nejsme první, kdo to teďka řeší, že jo, a kdo se nad tím zabývá, tak tyhle ty pravidla už nějakým způsobem se snažili odvodit dříve a jsou různý sady těch odvozovacích pravidel, který nám říkají, co absolutně jasně funguje. Většinu z těchto věcí byste vypozorovali okamžitě i sami. Už na základě toho, co jsme si o tom řekli, byste tyhle ty pravidla byli schopni dát dohromady. No, oni existují různý, existují 3, 4, teoreticky 2, jo, tyhle ty pravidla základní, i 5, jo. A myslím, že 3, 4, 5, 2, to už nevím, jestli bych dokázal do 2 to nacpat, no to je jedno. A Michalovi Valentovi se nejvíc líbila ta definice těch 4 pravidel a já osobně musím říct, že se mi líbí taky, a to jsou Armstrongova pravidla. Co je podstatný, opravdu je nutný si tyhle pravidla zapamatovat. Že když si je zapamatujete, tak budete absolutně přesně chápat, co se tam odehrává. Jo. Aby jsme si je mohli říct, tak si potřebujeme to nějakým způsobem formálně předefinovat, takže řekněme, že máme relaci R a mějme x, který je podmnožinou z Ačka, y, který je podmnožinou z Ačka a z, který je podmnožinou z Ačka. Jo. To znamená, všechny tyhle ty, věci jsou podmnožinou z toho schématu, který tady máme, a teda z té relace, kterou tady máme, pardon. A máme několik těch Armstrongových pravidel. To první je triviální funkční závislost. Jo. Znamená, že jestliže y je pod množinou z x, tak x nám určuje y. Jo. To je poměrně jasný, protože jestliže ty data, které jsou v tom x, vycházejí z toho, teda z toho y vycházejí z toho x, tak je pak jasný, že to x nám to y definuje. Tam není moc co řešit, příkladem je učitel místnost definuje učitel. Po případě učitel definuje učitel. No, to je absolutně zřejmý a jasný. A to de facto přesně určuje ta triviální funkční závislost. Ona je triviální už od slova toho, že nic jednoduššího nevymyslíte, než x definuje x. Jo, nebo a definuje a. Nic jednoduššího vymyslet nejde. Jo, tak proto triviální. Jo. Zkuste si je fakt zapamatovat, najít si takovýhle nějaký mnemotechnický poučky, jak na to. Další hrozně důležitý pravidlo je transitivita. Na té transitivitě je postavená třetí, například definice té třetí normální formy, o které si budeme říkat. Jo.
Takže je potřeba nějakým způsobem to znát a rozumět tomu. Každopádně, jestliže vám x definuje y a y vám definuje z, tak můžete říct, no to je jasný, v tom případě x definuje z. Nějaká ukázka nebo nějaký příklad, jestliže, co bych si teďka našel z praktického života jiného, než tady má Michal za ukázku, jestliže moje rodné číslo mi nějakým způsobem definuje, co by mohlo definovat rodné číslo, abych to na tom pak ještě něco dál postavil. Jestliže moje rodné číslo mi definuje účast v zájezdu, nebo moje rodné číslo mi definuje jednoznačně IDčko zájezdu, můžu mít jeden jediný zájezd v životě a moje rodné číslo mi jednoznačně definuje tenhle ten zájezd a to číslo zájezdu mi definuje destinaci, tak já z mýho rodného čísla můžu rovnou říct, že moje rodné číslo definuje destinaci. Neřekl jsem to na reálném příkladu, řekl jsem to na vymyšleném příkladu, v realitě to samozřejmě není. Přemýšlím, nenapadá vás nějaký reálný hezký příklad, kdy něco definuje něco. Možná bych mohl říct, že servisní úkon mi definuje nějaký díl. Mám auto, to auto je v servisu a to auto má zapsaný A, možná tady něco. V pasu máte rodné číslo definuje vaše jméno, příjmení a pas definuje vás, definuje tebe. Přemýšlím, jestli jo. Jako to tak úplně není, protože ty by si musel říct, abys to měl transitivní, tak bys musel říct, že v pasu máš rodné číslo definuje jméno a příjmení a to jméno a příjmení definuje tebe, nebo třeba tvojí velikost bod. Jo? Ale to pravda není. Jo? To pravda není, protože jméno a příjmení může mít spousta lidí stejná a v tu chvíli ti to nepomůže. Jo, takže to není úplně to, co přesně hledáme, jo, jestli mi rozumíš. Jo. Výroková logika rovnoběžnost. Přímek. To úplně se nechytám, jak to myslíš. Jo. Ale mohli bychom klidně říct, že rovné číslo může bez problémů definovat číslo zdravotního pojištění. Číslo pojištění, jo, kdybychom měli jednu pojišťovnu, tak měli jsme tam u té pojišťovny zdravotní pojištění. Vy nemůžete mít víc zdravotního pojištění, jako to základní, to povinný, myslím. Jo. To máte vždycky u jedné pojišťovny, že jo. To se asi shodneme. Takže rodné číslo by mohlo definovat to číslo tohodle z toho jednoho pojištění, který tam máte u té pojišťovny. A toto číslo u té pojišťovny by definovalo jednoznačně, jestli máte nebo nemáte nárok být u porodu zdarma. A vy byste pak mohli říct, dobře, pak ale to moje rodné číslo de facto definuje, jestli můžu nebo nemůžu být u porodu zdarma. A nemusím znát to číslo toho pojištění. Jo? To je možná uchopitelný příklad, který by asi šel. Jo? Každopádně Michal Valenta tady má příklad, že hodina student mi definuje hodina místnost. To asi sedí, že jo? Když vím hodinu a vím studenta, tak můžu říct, kterou tu dobu bude daný hodině, v jaký místnosti. A pak říká, že hodina místnost mi definuje předmět, který se tam učí. To je jasný, to souhlasí. Tím pádem, když znám hodinu studenta, znám i předmět. Na tom se asi taky nějakým způsobem shodneme, bez problémů, předpokládám. Tak. Dobře, tak jsem uvedl nějaký příklady, nakonec jsme se toho vyhrabali, nevím, proč mě nic nemohlo napadnout, koukám, že už jsem nějaký taky zase standardně odpoledne přiformátovaný, pojďme dál. Kromě transitivity, čili se dostávám z jednoho přes jiný na následující, jo, a teď mi to tady Antony říká, že když x je rovnoběžná na y a y rovnoběžná na z, tak z je rovnoběžná na y. No jasně, jo, souhlasím, Antony, paráda, nádherný příklad, super. Přesně tak, jo. Dá se říci, že taky, jo. Tak, je to ekvivalentní přirovnání té transitivitě jako u těch přímek. Jo. Tak, a další to pravidlo, teda třetí, je kompozice pravé strany. Jestliže mi x definuje y a x definuje z, pak x definuje yz.
tady si řekneme krásný příklad, když rodné číslo mi definuje jméno a rodné číslo mi definuje příjmení. Pak je absolutně zřejmé a jasné a nevyvratitelné, že rodné číslo definuje jméno a příjmení. To je jaký, asi myslím, že uchopitelný příklad. Myslím si, že do dalšího tématu se dneska nebudu mentálně schopný dostat. Tak. A pak takový protiklad pomocí vůči té kompozice pravé strany je de facto dekompozice pravé strany. Jestliže x definuje yz, pak platí, že x definuje y a x definuje z. Opět je to z toho poměrně jasně patrný. Jo? Když rodné číslo definuje jméno a příjmení, tak rodné číslo určitě definuje jméno a rodné číslo určitě definuje příjmení. Opět, jednoduchá věc, všechno jsou to absolutně logicky základní myšlenky, není tam nic náročného. Já teda nechápu, proč mě tady takhle furt zlobí dneska ta grafika, to se omlouvám. Každopádně se potřeba se tady zapamatovat, že jsou ty Armstrongova pravidla 4. Zapamatovat si, že tam ta triviální funkční závislost, transitivita, kompozice a dekompozice té pravé strany. Jo? Je ještě poměrně potřeba mít takovouhle formální definici na začátek, pokud chcete určovat ty jednotlivé Armstrongova pravidla tímto způsobem. Že kdyby x nebylo podnožinou, x, y a z nebylo podnožinou a, tak nám to tento tady nebude v žádném případě platit. Tak. Dobře, takže už jsme schopni znát tyhle jednotlivé Armstrongova pravidla, jo? A teďka co s tím? Tak my to známe, jo? A my ale si s tím pak můžeme samozřejmě nějakým způsobem hrát. Když se pak podíváte do proseminaře na normalizaci, tak tam uvidíte, že se s tím nějakým způsobem hraje. Každopádně mějme teda nějakou vstupní relaci, kterou už známe, že jo? Místnost, hodina, učitel, předmět, student, známka. A mějme nějakou sadu funkčních závislostí, které platí. To jsme dostali zadaný, čili platí, že předmět definuje učitele, hodina místnost definuje předmět, hodina učitel definuje místnost, předmět student definuje známku a hodina student definuje místnost. Máme takhle udělané zadání, tohle celé už byste teď uměli umět číst po těch 16 slidech z přednášky. Takže se to probrat fakt důrazně, protože když tohle neproberu dobře, tak na tom nepostavíme ani pro semináře, ani nic dalšího. Jo? A samozřejmě můžeme nějakým způsobem odvozovat. Tak například pomocí té funkční závislosti triviální jsme schopni odvodit, že hodina místnost definuje hodina. Na tom se shodneme, to je jasný, že jo. H definuje H, úplně jasný, triviální. Triviální funkční závislost. Tak, HU definuje H, na tom se taky absolutně shodneme, že jo, tam není vůbec co řešit, opět triviální závislost. Pomocí funkční závislosti třetí, když víme, že HU definuje H a HU definuje M, tak jsme schopni z toho odvodit, že hodina učitel definuje hodina místnost. Což tady samozřejmě vidíte, že to tady zapsané nebylo, ale my jsme si na to přišli. Protože jsme byli schopni používat ty Armstrongova pravidla. No. A najednou zjišťujeme nové věci, které jsme předtím jasně neviděli. Jenom proto, že známe tyhle pravidla. Ono byste na to přišli logicky taky, že jo? Ale když znáte ty pravidla, tak na to přejdete takhle i rychle a efektivně. Pak pomocí druhé funkční závislosti, když víme, že hodina místnost mi definuje předmět a předmět definuje učitele, tak z toho můžeme odvodit, že hodina místnost nám definuje učitele. No, to jsme tady taky nikdy neměli, že by hodina místnost definovala učitele, ale my jsme se k tomu dostali pomocí transitivity. Jo? Taky fajn, super. No a pak máme další, že pomocí zase toho třetího pravidla, té kompozice pravé strany, abych říkal správně, tak víme, že hodina místnost definuje H, což jsme tady už někde měli, tady. A hodina místnost definuje U, že jo, což jsme tady taky už měli. Hodina místnost definuje učitele, to tady máme někde, hodina místnost definuje U, to jsme zjistili tady. Tak z toho jsme schopni odvodit, že hodina místnost nám definuje hodina učitele. No. A co jsme z toho zjistili, že jo? Že hodina místnost nám definuje hodina učitele. Jo. A na druhou stranu my můžeme zjistit, že hodina učitel mi definuje, což máme tady hodina učitel, mi definuje hodina místnost.
A z toho zjistíme, že tady zrovna u téhle z těch dvou pravidel platí, že jsou funkčně ekvivalentní. To je to, jak se tady ptal Matěj Polák na to, jestli HM, když definuje P, tak jestli platí i P definuje HM, a já jsem mu říkal, nemusí. Tak my jsme si tady pomocí těchto z těch pravidel zjistili, že v tomhle konkrétním případě mi hodina místnost definuje hodina učitele a obdobně hodina učitel definuje hodina místnost. A z toho jsme zjistili, že teda zrovna v tomhle případě tyhle dvě jsou ekvivalentní. Jo? Takže to platí obou straně. Zrovna v tomhle je konkrétním případu. Jo? No a dokázali jsme to. Tohle je de facto uchopitelný důkaz. Jo? Dokázali jsme to právě pomocí těch Armstrongových pravidel. Takže trošička hraní s písmenkama a reálný dopad. Tak. A Matěj mi píše, že to tady vidí, což je super, takže už jsme zase v tom poznání o něco dál. No, k tomu, aby jsme nějakým způsobem s tím byli schopni pracovat dál a aby jsme byli schopni nějakým způsobem určovat, jestli je něco v druhý normální formě, ve třetí normální formě nebo v bojskodově normální formě, tak si potřebujeme zavést novou věc, a to je transitivní uzávěr množiny atributů. Jo. Značí se to tak, že to, pro co hledáme ten transitivní uzávěr třeba pro x, tak se to značí tady tím pluskem nahoře. Je to vzhledem k nějakému f, jo? Je to množina všech atributů funkčně závislých na x. Označujeme jej x plus. Jo? Co si pod tím nějakým způsobem představit? A jak se to vůbec dělá? Jo? Já se tady schválně vrátím zpátky na tenhle ten příklad. A představme si, že bychom tady, já si tady klidně vezmu nějaký poznámkový blok, to přečtete, tak. V tom poznámkovém bloku neudělám asi pěkně to plusko, to se omlouvám, ale představme si, že bychom dali P plus. Tak a co mi to P plusko bude de facto, ale tak, kde mám ostrou závorku. Co mi to Pčko určuje? Tak Pčko mi určitě jednoznačně definuje Pčko. Na tom se asi shodneme, že jo? No, Pčko definuje Pčko, to je jasný. Dál mi Pčko definuje Učko, vidíte to tady? Tak jo. Takže z Pčka jsem schopný zjistit Učko. Dobře. Co dál jsem schopný zjistit z Pčka? Tak tady v tuhle chvíli nic dalšího nevidím. A co jsem schopný zjistit z Učka? Když dostanu z Pčka Učko, tak co jsem schopný zjistit z Učka? V tomhle tom konkrétním případě nic dalšího. A z P účka taky nic dalšího, takže P plus je například toto. Jo? Jak jsem k tomu došel, to si pojďme říct dál. Tak samozřejmě, když mám, určuju ten transitivní uzávěr toho x, tak je samozřejmě jasný, že tam bude x, to jste viděli hned, že jo? Tam jsem dal to P úplně automaticky, což bylo jasný. Pokud se budu ptát, co mi jednoznačně určuje rodné číslo, tak mi určitě jednoznačně určuje rodné číslo, jo? To je v pohodě. No a pak dál procházím veškeré ty funkční závislosti, které tam byly napsané, a koukám se, jestli ta levá strana už je obsažená v tom transitivním uzávěru toho x. Pokud je, tak tam přidám pravou stranu. A takhle funguju pořád iteračně, dokud nezjistím, že žádný to další funkční pravidlo mi tam tu pravou stranu nepřidá. Jo? Ukážeme si určitě ještě nějaký příklad, tady nalezení klíče bude, takže to je v pohodě. A tam bude i transitivní uzávěr. Tak ten si spočítáme za chvilku a ukážeme si, jak se na něj přichází. Každopádně je to hodně důležité, abyste to uměli. Bez toho neuděláte klíč, bez toho nezjistíte, jaký je to normální forma, bez toho nezjistíte nic. Takže transitivní uzávěr musíte umět. Bez toho neuděláte pak jediný příklad. Co je další věc, musíte vědět se klíč relace. Jo. Měníme nějakou relaci R a řekněme, že K je podmnožinou těch jednotlivých atributů, které tady jsou v té relaci R. K bude klíčem schématu té dané relace, jestliže splňuje dvě vlastnosti. Za prvý,
to káčko mi určuje celý Ačko, to znamená všechny atributy. De facto tím můžu říct, že transitivní uzávěr káčka budou všechny atributy relace R. Jo? To je důležitá věc, důležitý tvrzení, jo? Důležitá definice. A další důležitá definice je, že nebude existovat žádný podklíč toho káčka, čili žádná podmnožina atributů káčka taková, že tato podmnožina mi bude určovat zase všechny atributy té dané relace. Tak, jestli jste tomu úplně neporozuměli, jak to nevadí, protože z následujícího příkladu to bude krásně vidět. Jo. Budeme mít nějakou vstupní relaci R, M, H, U, P, S, Z, tak jako do teďka, že jo, a sadu funkčních závislostí, kterou už jste několikrát viděli. Jo. Máme naspít alespoň jeden klíč relace R vzhledem k tomu, k té množině funkčních závislostí. Jo. Tak. Jak to budu řešit? Tak za prvý si potřebuju určit transitivní uzávěry, pokud možno všech těch levejch stran. Jo. Nemusím všech, protože ten klíč se dá odvodit z hlavy. Jo. Když jste dobrý, tak se na to podíváte a prostě ten klíč řeknete. Jo. Když dobrý nejste, anebo chcete mít jistotu, že to máte dobře, tak si začněte tím, že si uděláte transitivní uzávěry všech levejch stran. Tak tady začal výpočtem transitivního uzávěru toho péčka, který už jsem vám ukazoval. Přidal si péčko a pak se tady podíval, co určuje péčko. No a péčko určuje účko, tak si ho tady přidal, nebo tak se ho tady přidáme, řekněme, že to děláme teďka my. No ale zjistíme, že ani péčko, ani účko, ani dvojice PU už mi nic dalšího nedefinuje. Tím pádem transitivní uzávěr péčka je PU. Pojďme dál, transitivní uzávěr HMka. Tak transitivní uzávěr HMK je určitě Háčko a Mko, že jo? Protože HM přepíšu HM. Zároveň vím, že se podívám tady do těch jednotlivých pravidel a zjistím, hele, HM už tady je a HM mi definuje P, takže připíšu tohle Pčko. Dobře. No ale vím, že P definuje U, jo, to tady zase vidím, a připíšu Učko. No a žádný HMPU už tady není, koukejte, tady je HU, to tady nemám. Mám tady HU, vidíte HU, mám HU. A HU ale definuje M, a to už tady mám, to mi nepomůže. Dobře, PS to tady nemám, takže to mi nic, takže to nemůžu použít. HS tady nemám, takže to taky nemůžu použít. Dobře, tak to je transitivní uzávěr HM+. No, kdybyste to v tom neviděli, fakt řekněte, tohle je extrémně důležitý pro další jako kroky, které tady budeme dělat. Na tom se všechno bude stavět. Další HU+, jo? Řeším další. Tak určitě tam bude Háčko a Účko, na tom se shodneme. Určitě tam v tom případě bude Mko, že jo? Takže HU tam máme, Mko tam máme taky, jo? No a jestliže tady máme Háčko, Účko a Mko, tak víme, že HM definuje P, takže i Péčko. No a nic dalšího tady de facto použít nemůžem, protože už žádný tadyhle ty kombinace těchto atributů se tady na levé straně nevyskytují, takže mám transitivní uzávěr HUčka. Dobře. Pojďme na PSko. Tak PSko mi určitě definuje Pčko, Sko, samozřejmě Zko, což je podle tohohle pravidla. No a díky tomu, že to mám Pčko, tak vím, že mi to definuje i Učko, protože to je podle tohohle pravidla. A nic dalšího už tady nevymyslím. Žádná další kombinace PSZU tady na levé straně není, takže transitivní uzávěr PSK je PSZU. Další transitivní uzávěr, co potřebuji k tomu, abych mohl najít teda de facto bezpečně klíče, udělat si transitivní uzávěr HSK. Jo? Tak samozřejmě bude to určitě Háčko Sko, to je jasný. Jo? Bude to Mko, protože to tady poznám. HS definuje M, takže HSM. Když mám HSM, tak mám HM. HM mi definuje P, takže můžu přidat Pčko. Pak další, co tady mám, je, že Pčko mi definuje Účko, takže můžu přidat Účko. A ještě další věc, PS mi definuje Z a mám tady jak Pčko, tak Sko a to mi definuje Zko, který jsem ještě tady neměl. Tím pádem vím, že HS plus mi definuje HSMPZU. Tak se podívám. H, dobře. Pojďme, Mko je tam, je. Háčko je tam, je. Účko je tam, je. Péčko je tady, je.
S-ko tady je také a Z-ko tady je také. To znamená, že transitivní uzávěr HSK mi definuje celou relaci R, tím pádem já můžu říct, hele, HS bude asi klíč. Já to nemůžu ještě říct s jistotou, protože bych si ještě musel udělat transitivní uzávěr H a transitivní uzávěr S. Ale transitivní uzávěr H je H, protože tady není žádný samotný pravidlo H. A transitivní uzávěr S je S, protože tady není žádná funkční závislost založená na S, na S. Takže ani na H, ani na S. Takže to mi nepomůže. Ani na HS. To už jsme ale udělali, že jo, transitivní uzávěr HS. Tím pádem, my jsme teď v tuhle chvíli zjistili, tak jak jsem řekl, že HS, my, transitivní uzávěr HS, mi jednoznačně definuje celou relaci. A zároveň jsme zjistili, že neexistuje žádný podklíč, protože podklíč je HS, a žádný podklíč mi neurčuje celou relaci. A díky splnění těchto dvou základních podmínek můžu prohlásit, že HS je klíčem. Co je ale potřeba si uvědomit, to HS je sice klíčem, ale to neznamená, že není žádný jiný klíč. Těch klíčů může být i teoreticky víc. Jo? V tomhle tom konkrétním případě to vypadá, že jich víc nebude. Jo? Ale to si ukážeme na pro semináři, jo? Kdy jich bude třeba víc, abyste to hezky viděli. Do klíče určitě vždycky patří všechny atributy, které nejsou v žádné funkční závislosti. Jo? Pokud zjistíte, že tady v té funkční závislosti vůbec se nevyskytují nějaké atributy, takže tady by bylo R, M, H, U, P, S, Z, K třeba, tak určitě by bylo klíčem HSK. Jo? Protože Kčko tady nikde není, takže vy víte, že samotný HSK by nemohlo být klíčem. Jo? Takže jakýkoliv atribut, který tady pak nenajdete, je určitě součást klíče. Jo. To je dobrý si zapamatovat. To se hodí. Jo. Tak. Dobře, co tady máme dál? Atributy z levé strany, jasně, vezmeme, to jsme si všechno zkusili. Jo. Opakujeme, dokud klíč najdeme, to jsme si všechno teda de facto ukázali. Takže doufám, že tohle je to jasný, jak najít klíč relace. A na tomhle slajdu 18 teda skončíme. A ať to tak nevypadá, tak to všechno nejhorší jsme probrali. A už se jenom budeme bavit o tom, jestli je něco v třetí normální formě nebo v Boyce-Codově normální formě. Popřípadě v druhý. Jo? No a pak na základě toho si ukážeme, jak se normalizuje dekompozicí. Jo? Tu čtyřku, pětku, tím bychom asi začali příští přednášku. Já ještě požádám Michala, že jsem to nestihl, jestli by nám mohl tu čtyřku a pětku říct. Kdyby náhodou ne, tak se dá podívat na záznam. Každopádně všechny tyhle věci si de facto prakticky budeme naštěstí ukazovat na prosemináři. Takže kdyby to Michal prolítnul příště nějakým způsobem rychle, tak by to nevadilo, protože bychom si všechny tyhle věci ukázali na prosemináři a tady si de facto budeme ukazovat, proč to chceme, aby to bylo ve třetí normální formě, proč to chceme, aby to bylo v Boyce-Codově normální formě, jak poznáme, že je něco v třetí normální formě nebo v Boyce-Codově normální formě, jak se to pozná. Jo? Já jsem pak pro vás nějakým způsobem na stránkách, na kurzech vypsal na kurzech, na prosemináři jsem pro vás nachystal teď už teda samozřejmě kdo chce, tak může běžet, protože teď už říkám jenom věci bokem, tak jsem pro vás na ten proseminář nachystal krásně tady určitý jednoduchý pravidla, díky kterým poznáte, jestli je to, v jaký je to normální formě. Tyhle pravidla de facto jenom vycházejí z těch definic, která tam je. A jelikož ty definice pro spoustu lidí jsou hodně složitý, protože vyžadují znalost, vyžadují, abyste věděli, co to je transitivní funkční závislost a podobně, což sice vy už teďka víte, protože víte, co je transitivita, jo? Ale někdo tohle to úplně není schopný si všechno pamatovat, tak jsem tady vypsal takhle krásně jednoduchý pravidla, který pak uvidíte, i v i krásně tady na té přednášce. Jo.
schrneme si tam nějakým způsobem ty normální formy. Tady se jediný slide, kde opravdu vidíte opravdu hezky pohromadě. První jsme si říkali, druhou, třetí a BCNF si de facto tady teďka ukážeme. No a na pro semináři vás samozřejmě naučím, jak zjistit, v jaký normální formě, a zároveň vás tam potom naučím, jak se provádí normalizace dekompozicí. Naučím vás to prakticky, ale samozřejmě k tomu potřeba nějaký teoretický základ, který si teda ještě příště s Michalem Valentou ukážem. Já bych vás jenom teďka poprosil, jestli byste potom koukli v mezičase, až budete mít přibližně 15 minut, který nám chybějí, nebo 20, tak jestli byste se mohli kouknout na tu přednášku Michala Valenty na transakce a podívali se od toho rozvrhu dál. Ono je to fakt jenom 15 minut, ale už jsme nestihli, jo. Tak jestli byste se na to koukli a kdyby tam byl nějaký dotaz, tak bychom vám ho příště odpověděli, protože u té přednášky budu i já, takže se můžete ptát i na to, co bylo rozpracováno. No a tím bychom de facto příští týden dokončili všechny přednášky a v tom posledním týdnu budeme chtít probrat ty normalizace na proseminář, který nestihneme případně na proseminář příští týden. Zároveň budeme chtít v tom posledním týdnu od vás vyřešit semestrální práce tak, abyste měli všichni odevzdáno a byli jste na svátky v pohodě. Měli jste klid. Já chápu, že by někdo z vás mohl říct, hele, nejhezčí dárek, co byste nám mohl dát, je, aby jsme odevzdávali semestrálky až v lednu a mohli mít termín odevzdání semestrálky až v lednu, ale já bych vám řekl, to je ten nejhorší dárek, protože bych vás nutil pracovat přes svátky. Jo. To bych poměrně rád po vás nechtěl, když chápu, že se tomu nejspíš kvůli jiným předmětům nevyhnete, tak já nechci, aby DBSka byly mezi těma dle předmětama. No a pokud bude zájem, tak bych v posledním týdnu v tu středu místo pro semináře nebo přednášky, jako v čase pro semináře nebo v čase přednášky, pro seminář budeme mít tak či tak, tak bych rád udělal první zkoušku. Takže kdyby někdo z vás měl zájem o první zkoušku ještě před Vánocema, aby měl DBSka úplně odfajkovaný, tak mi prosím vás napište, já s tím budu počítat a ten termín vypíšu. Pokud o to zájem nebude, tak si ten čas vyhradím a budu s váma v tom čase konzultovat vaše semestrálky a řešit je s váma a případně řešit nějaký problémy, který tam máte, což de facto můžu řešit i při testu. Já nemám problém mít otevřený test někoho, kdo píše, a odpovídat mu na dotazy a přitom řešit s váma nějaký konzultační věci. Můžete mi de facto napsat do neděle, než začne ten týden, kdyby jsme potřebovali řešit to, aby jsme tu zkoušku udělali, abych ji stihnul vypsat a vy jste se tam mohli přihlásit. Takže i když napíšete, já vám řeknu datum, ho odevřu tady, ať ho vidíte, i když byste napsali 13., tak to furt ještě bez problému stíháme vypsat a někdo se stihne přihlásit. Jo. Jakmile se jeden člověk přihlásí, že chce předtermín, tak já ten předtermín udělám. Je vás málo, chodilo vás sem na ty přednášky a pro semináře poměrně málo, protože spousta lidí to má zapsaný a po druhý, takže už to všechno zná, popřípadě si to doskoukala, co si neskoukala minulej rok, jo. Tak i kdyby se přihlásil jeden, tak to vypíšu a jakmile to vypíšu, tak v tu ránu už to tam je a můžou se na to přihlašovat ostatní. Jo. Co je ale potřeba, prosím vás, bylo by potřeba, abyste předtím, než se na ten předtermín přihlásíte, tak abyste měli odevzdanou semestrální práci. Nemusíte ji mít nutně opravenou, ale abyste ji měli odevzdanou. Jo? Samozřejmě, kdyby se stalo na tom předtermínu, že byste ještě pak nestihli tu práci odevzdat ve smyslu obhájit, jo? Tak to je ještě v pohodě, to spolu nějak uděláme, ale u těch dalších termínů už to bude, že budu ke zkoušce pouštět jenom ty, kteří mají semestrálku obhájenou. Jo? Super, děkuju Antonimu, děkuju Matějovi, děkuju Pololíkovi a všem, kteří na přednášku ještě nezavřeli a chodí na ní. Kdyby z vás napadlo něco, co chcete ještě do příště probrat, tak dejte vědět. A ještě jsem tady pak nějakým způsobem vypsal nějaký důležitý informace, které tady dneska zazněly a měly zaznít na některých z těch slajdů. A
tady tyhle ty záležitosti, které tady jsou, tak ty de facto ještě bude potřeba probrat příště s Michalem. Jinak tohle to jsme si řekli, že se to správně, že to jako funkčně definuje, jsme si řekli, a že ty jednotlivý zkrátky písmenek znamenají, tohle máte napsaný na těch jednotlivých slidech, takže to je asi všechno na nic, co jsem dneska chtěl nezapomenout, jsem nezapomněl. Tak jo, mějte se hezky, ať se vám daří.